Zhruba 2 týdny zpátky jsem si byla zaplavat v Praze a chtěla jsem se uvolnit, protože mě bolely záda a říkám si, udělám si pohodu. Jdu do takového malého bazénku, skočím a cítím prostě tu vodu, jak mě omývá, jak mi prostě jede tady takhle tu hruď, relaxuju ty prsíčka. Říkám si, zkusím i jiný styl, takhle se napřáhnu, že udělám kraula, takhle do výšky a tak protáhnu to rameno a najednou uslyším, jestli mě kopneš, tak tě zabiju. Se podívám, otočím se, tam taková bílá baba v obličeji, blondýnka, řekne mi úplně takovou odpornou věc, tak se snažím nadechnout. Říkám, já jsem slušná od přirozenosti, tak říkám, promiňte paní, já jsem vás ale neviděla, tak se omlouvám. A najednou prostě ucítím, jak mě bolí ruka. Tak mi tady něco štípe a tady vidím takový jeden, druhý, třetí škrábanec. Prostě červená barva, najednou mi úplně zrudla ruka. A říkám, promiňte, já se vám omlouvám, ale škrábnout jste mě jako nemusela. A paní na to nic, prostě si plave dál, sedem na mě, říkám, ty pičo, tak ona mi řekne, že mě zabije. Ona mi řekne, že mě zabije, najednou mě takhle škrábne do ruky a říkám si, hele, Sarinko, klid, plav si dál, jedeš si dál ty prsa, moudřejší ustoupí. Najednou vidím, jak se ta zase ta baba ke mně vrací. Takhle najednou jsme u sebe, říkám, do prdele, teď se na mě podívá těma svýma chladnýma očima. A řekne mi, paní, já se vám omlouvám, ale já jsem těhotná. V tu chvíli mi to dojde, tak jí poděkuju, že se mi omluvila. Říkám, děkuju, já se vám taky omlouvám. Najednou se atmosféra uvolní, paní plave dál, já taky. A zase si jedu ty svoje prsíčka.